Tomáš Sklář po vysoké výhře na domácí půdě. Tomáš, jaký byl ten zápas dneska? Zápas byl jako vždy, první třetina ospala, hráli jsme snad nejhorší třetinu, co jsme odehráli, a myslím si, že můžeme být jedině rádi díky golmance, že jsme nedostali žádný gol a skončilo to 0-0. První třetinu byl soupeř rozhodně lepší. Co zlomilo ten zápas? Zápas zlomila v druhé třetině naše lepší aktivita, lepší pohyb a dvě branky. Naštěstí soupeř nedal branku, zase výborná golmanka, takže druhá třetina byla vyrovnanější, ale myslím si, že ta mohla dopadnout na obě strany, tak byla pade na pade. A ve třetí třetině potom už soupeř bylo vidět, že hrál na dvě liney, že ty síly ubývaly, a ke konci zápasu se nám podařilo střelit další asi 3 nebo 4 góly. Opět docela slušná atmosféra, jak se hraje taky atmosféra? Hraje se super, tak vždycky je to skvělý, když hráčka dostane míček a cítí za zádama, že fanoušci podporují, takže jen tak dál a doufám, že se uvidíme znova. Super, díky moc, se daří. Díky.